Jestli mi vyhovovalo, co, pardon? No, režisér. Režisér mi vyhovoval. A když je to vítěz Sundance a takový no, renomovaný. No tak právě proto taky. A jinak jako ta celá ta role mi hrozně vyhovovala. Jo. No, tak já jsem původně měla hrát vlastně roli té milenky, tady Jiřího, a to jsem nějak úplně, na to jsem se nějak už úplně necítila. Jste nechtěla s ním jako... Jo, takhle. Ne, to, že bych jako nějak ofrňovala nad tím, že to je zrovna Jirka, to ne. Ale jako nechtěli se mi spíš absolvovat ty erotické scény, které tam ta milenka má. Takže jsem... Pardon, kolik jich tam bylo? Těch scén? Skoro všechny právě. Ptáte se, kolik bylo jako her? Nebo... Ne, erotických scén. Protože Marika no. říká, že se jí nechtělo hrát ty erotické scény. Ona by, možná, kdyby to hrál někdo jiný, tak by se vám chtělo třeba, že jo? No, to mě nenapadlo vlastně. možná tam podvědomě i tohle hrálo. Ale Marika bylo. Říká, že jich tam bylo hodně, no tak... No ne, ona je jedna, ale je na, na zvyklosti filmu, řekl bych, nejen na český, ale celkově je to neobvykle dlouhá a taková odvážná scéna. Jo, jo. Mm. Hmm. Což chápu Mariku, navíc když už je matkou, tak asi se mění to uvažování, protože i já teda jsem jako... S tím zápasil. Já jsem se docela bál, musím říct. Ne, s tebou. To ne, ale že ten pocit samozřejmě jít do takovýchhle scén, že člověk už uvažuje, že to asi uvidí děti, nebo to já sám jako... No, to uvidí děti, no. To se spolehne, to bude první, co jim ukážu spolužáci. No, my tátu je. Známe, on je herec, víš, no tady hraje, hele. Ten nahej, to je vlevo. No, tak... to je fakt, že tohle byl vlastně jako hlavní důvod, proč už jsem to nechtěla. No a tak na druhou stranu herečka za s tímhle musí počítat, no, tak to je taková součást. No, jako asi jo, ale tak dokud je ta možnost toho výběru, tak je dobrý si vybrat asi takhle. No tak si dohodněte. Tak. Máme nějaký synchronní start. To jo, ne. Já jsem jenom chtěl podotknout, že je zajímavý, že jste měla možnost té volby u režiséru, to tak často nebývá. Vy máte kadeřnici, jo? No, kámošku. Ona teď taky dost jako rodila, takže... A já mám vůbec pocit, já nevím, jestli je to v prostředí, kde já se pohybuju, já mám pocit, že se hodně rodí. No, hodně se rodí. Že jo? No. Ale já s toho mám úplně takový pocit, jako kdybych byl z kola venku. Protože kolem mě každý říká, že je těhotný. No tak když ještě není všem dnům konec třeba, ne? Tak... Ale... To... Všem dnům konec není, ale to není jako, že já bych měl potřebu, teď chci mít dítě. Já spíš tak žasnu. Jako, a říkám si, to se pohybuje zřejmě ve zvláštním okolí, nebo je to shoda náhod. Protože pokud by to nebyla shoda náhod, tak je to populační exploze. Mm. A kolem vás taky jste tak vy sama jste aktivní, já ale... Já jsem exploduju za chvíli. A to možná tím věkem, že se to tak jako rozrodilo najednou, ale jako to jsem rád, že to říkáte, protože to asi i... No. Cítíš to podobně, víš? No, cítím to. Na divadlech je to vidět, tam jsou takový žebříčky jenom těhotenství. Nikdo by hrál, protože všichni rodí. No, tam jsou samý záskoky a ty záskoky přicházejí do jiného stavu taky, takže tam je to vidět nejvíc v divadle. Mm. Ale tak zřejmě je to možná to pozitivní, že Čechů by mělo přibývat. Jo, tak já myslím, že rození předchází plodění a to je docela příjemný, takže... Jako... A Jiří, když jste říkal, že je to takový neukotvený ta pozice toho chlapa, jak jste to myslel? Tak ona je asi trošku v proměně i ta role ženy, ale myslím si, že u těch žen se víckrát jako ta společnost shodne na určitých atributech, které jsou tak všeobecně správně, že to chlapovi chybí ty pevné body, které by byly tak jako všeobecně přijmutý. To si myslím. No tak vy jste si nastavili... Myslím si, že nastavili. Ale začala útočit. Ne, vy jste si nastavili, že jako vaše zlatá éra přichází až teda pozdějším věku. Ne, ona nezačíná, vy to pletete. Tak ty čekáš. Ty ještě čekáš. Já čekám, mě to ještě čeká. No, ale Mariko, vy jste to spletla. Já jsem neříkal, kdy to začíná. Já jsem vysvětloval, že to nekončí. To je velký rozdíl. Můžu vám dát trošku těhotenský limonády? Děkuju. Tak prosím. Ne, ale tak na druhou stranu, tak chvíli si budete muset dát přestávku jako herečka, že jo? No, určitě. Chvíli. No a od kdy jste hrála s tím prvním dítětem?
Tak od půl roku bych řekla. Jo. Takže to máte zajištěný, tu péči o dítě nějak? No, tak ještě má tatínka, tak jako... tak to budeme nějak jako spravedlivě dělit, bych tak řekla. Jakože on bude z doma s dítětem zatím, když hrajete. A on nemá práci večer nikdy? Ne, večer moc často ne. Ne? Ne. Proč? No a když jí má? Tak máme babičky nebo chůvu. No, to tak zajímalo, protože ono to někdy to dělení je takový nemilosrdný. Ale je to trend doby, že všechno rovnoceně, a vyřeší to třeba chůva výborně. No, jo. Tam ale hrozí zase, že ten chlap se pak dá dohromady s tou chůvou někdy. To právě musíte si vybrat správnou chůvu. Buď a nebo toho manžela, co záleží. Jo, takhle, vy dáváte přednost tomu vybrat dobrou chůvu, takovou. Ne, no tak jako když selže manžel, který je už vybraný teda předem, tak pak musíte prostě vybírat chůvu, dobrou chůvu, která bude vyhovovat manželovi tak, aby nedošlo k propojení. Jste vysvětlila, že manželovi, aby vyhovovalo, že nedojde k propojení. Tak on taky má právo mluvit do toho, kdo bude chůva. No, moc ne. Proč ne? A proč ne? Tak myslím, že jako tyhle věci vybírá intuitivně matka. To bývávalo. Od té doby, co jsme v porodnicích, tak jedeme ve všem. Jo, takhle. Takže napůl. Tak může se samozřejmě vyjádřit nějak. Jo. Může se vyjádřit. Otázka je, jak bude pak rozhodnuto ve finále. No tak samozřejmě je to věc k diskuzi, taky roli hraje cena, že jo. A celkově možnosti té chůvy, časový a tak. No ale může se stát, že levnější a daleko lepší možnosti bude mít nějaká velmi půvabná chůva. Studentka případně, která může toho manžela ještě rozptýlit. Jakože dá nějakou takovou množstevní slevu, jako. Ne, čestně můžeme mluvit o věcech, které třeba vy neznáte. Jo, aha. To může být důležitý, třeba bioložka nebo něco. Jo, vzdělá. Prostě. No to je fakt, ale jak, no. A on si s ní může dovzdělat ty věci, co ho zajímají. Přitom vás neobtěžuje tím, že by to chtěl od vás, protože vy se můžete věnovat tomu dítěti. A ta chůva se stará jak o dítě, tak částečně vzdělává manžela. A za jedny prachy. No. A jestli je pěkná, tak on ji rád vidí. Případně ona jeho. No tak... A můžete být velmi šťastná domácnost. Vy tady vyjmenováváte v podstatě všechny ty kritéria, proč bych tu chůvu si neměla brát vlastně. Pro? Jak nad tím teď tak přemýšlím. Pro? No ne, tak samozřejmě můžete si vzít nějakou, který máte jistotu, že bude rád, když tam nebude ona, ale to není dobrý, to vám bude vypuzovat toho manžela. No tak ale když tam ten manžel bude, tak ta chůva v podstatě není potřeba, ne? Jak kdy? No tak vy jste taková... To už je takový nadstandard, ale ne. No nadstandard, tak vracíme se ke starým pořádkům. Tak druhá věc je tak, no a kdyby to, a Jiří, je nějaká současná partnerka, která by mohla být nervózní z těch scén? Ne. To si řekl jako já s tím vařením, ne. No, jako pár lidí asi nervózní kolem toho bude, ale žádná moje partnerka. Ne. Mě doma čeká jenom Molly. Molly. A nebo maminka. Nebo maminka, no. Ale s molama opatrně, nevím, jestli už nejsou taky chráněný. Je to možné, aby se toho náhodou nezabilo milema. Neměl malér. Protože, a druhá věc je, vám hrozí, speciálně vám, všechny ty věci, co dneska se dějou, ty mýtů a tyhle ty harasmy. Vy dáte herečce pokyn a ona řekne, že jste se jí přitom dotknul. A jdete. Myslíte na to? Jak probíhají castingy na tvůj film?
Já jsem tam těch hereček fakt moc neměl, ale asi jo, asi člověk je takový opatrný od té doby, co to je. Nějak to mám na mysli. Myslím, že se i změnilo třeba jako jazyk toho, jak se lidi baví na natáčení. Myslím, že trošku jo. Jo. Malinko jo. Co točíš, proboha? Ne, a takže je to jako opatrnější, myslíte, ten způsob konverzace? Jo. To jsem rád, že tam nejsem. No, protože ta opatrnost je z obav, že jo. Takže to není jaksi bezprostřední spontánní projev, ale začíná nesvoboda. Od krajů, pomalu, ale jistě. Čekáš, co je za rohem. Co jste říkala? Že čeká, co je za rohem. Že čeká, co je za rohem. No tak vy jste taková šťastná povaha, Mariko. Jo. A vy samozřejmě jste na té straně vítězů. Vám to tak nevadí? Tak jo, já si nestěžuju. Budeď by jo. To ne. A Jiří, co vy myslíte teda v takovém případě? Ona se stará o dvě děti, že jo, to chápeme. No ale nemůže večer ještě vařit, nebo se stává, on přijde unavený. Co on dělá, pan manžel? Je zvukař filmový. Ježiš, ty jsou utahaný večer jako koťata. No. No, přijde unavený večer domů. No a vy mu nemůžete uvařit, to všichni chápeme, ale ta chůva by mohla. Tak on si uvaří sám. No, nezdá se vám to krutý? Ani ne, on to má rád, on rád vaří. On rád vaří, pak rád hlídá dítě. No, rád chodí do práce. Rád chodí do práce. Rád se mnou žije. Já sama je. Jo, a je úplně ready. Jo, jo. Zatím jo, uvidíme, jak dlouho vydrží ještě. No to je taky pravda. Jak dlouho ne, zatím je ready. Zatím je ready. Dobrý. No tak ono dneska samozřejmě si to každý dělá. Sám Jiří, vy máte o tom podobnou představu jako Marika? Já si ještě tyhle věci vůbec nepředstavuji. Ne, a tak byste měl, tady, když jste byl minule, tak jsme tady řešili nějaký to vaše soužití trošku. Jo? No. Já jsem trošku saturovaný, protože brácha má dvě neteře, s kterými snažím trávit čas, ale a je to skvělý, ale většinou na nich pak mám rád ty zádíčka, když je takhle odezdávám zase. Ale to mám taky, jako, no. A nemám neteře. Takže, ale jsou super, chápu. Ale jako, no ale, já ti pohlídám, jestli chcete. No ale vy taky budete mít takhle regulární vztah na půl se ženou, tak my jsme tady posledně, jsme to probírali, tak jsme se tím trošku zaobírali, já už to nepamatuju, asi jak jiné, ale protože to je součást toho moderního trendu, ty vztahy už od začátku, to nejsou jenom ty předmanželské smlouvy, ale právě ten zvyk, co kdo dělá na půl a tohle a děti na půl a toto všecko chápu, no ale pak je trošku někdy problém. U různých druhů prací to nejde. Já věřím, že ty herečky to zvlášť mají takový jako těžký, že hrajou po večerech, že jo, že to je takový jako... To tak to úplně nenahrává tomu mateřství. To je fakt, to zřejmě. No nahrává, ale jsou tam určitý nedostatky jako v oblasti večeří a takových věcí, ale to všichni vědí, tak když člověk žije s herečkou, tak ví, že večer asi bude hrát, no. No to je krásný, ne? No, to jsem opravdu nečekala. A filmová práva jsou taky prodaná, tak uvidíme, jestli z toho něco bude, protože je to historické, mírně historické téma a to je drahé, takže je důležité sehnat na to peníze. Takže ale... kdybyste náhodou někdo chtěli zafinancovat film Hana, tak jo, můžete. No ale oni dneska už se na to trošku schánějí peníze líp, i na ty lehce historický. Nemám zkušenost, nevím. No je to, tak dřív to bylo nemožný, já nevím, před 15 lety, dneska už je to lepší. A já myslím, že u vás to půjde ještě líp díky vašemu jménu. Díky mému jménu? Ano. Jakože je to dobrá kniha? No, že to je od vás, no. Aha, děkuji. No, že to je scénář podle vaší knihy, nebo že jsou to práva, které se budou zpracovávat do scénáře, ale podle vaší knihy, tak ten váš titul dneska už má nějakou váhu. To doufám, no. To by bylo fajn, protože ta práva se prodala už před rokem a zatím se nic moc nebylo. To je ale normální. No. Ale všechny moje knížky jsou audioknihy a ty audioknihy jsou fajn. To jsem se na tom naučila poslouchat audioknihy, že jsem začala na svých a teď ujíždím na audioknihách. No já taky, já to mám rád v autě. No. No, ale hrozně mi záleží na tom, jak je to načtený. No, tady budete spokojený, to je Lenka Vlasáková, Tereza Dočkalová, jo, opravdu to bych umí. Mohl být. No ale to tím svým tempem, tak ono to je daný taky tím, že vydáváte péči tomu rozmyslet si, co napíšete, že na tom máte ambici určitou, aby to bylo
podle vašich představ, že jo? A čím víc člověk, jak si tam exponuje tu představu, tak tím díl to někdy trvá. Ano, já jsem věděla, že nechci napsat nějakou knihu, no. Ale že chci napsat dobrou knihu. Dobrou. A ani jsem tak nepřemýšlela nad tím, jestli mi ta knižka někdy vyjde, nebo jo. Jestli jak to budou lidé číst. Teď už samozřejmě nad tím přemýšlím u těch dalších knih, ale u té první knižky jsem spíš sama sobě chtěla dokázat, že to fakt dokážu. No a to jste dokázala? No a potom při tom rešeršování jsem samozřejmě narazila na holokaust a s tím spojené i další příběhy. A tak se postupně ta knížka dávala do pořádku, nebo do pořádku, dohromady. Dohromady. A co si čtete vy, když si chcete číst něco? No, já mám ráda třeba Johna Irvinga, vůbec knížky, které mají příběh, protože jo. Já si myslím, že knížka má mít příběh. Že někteří autoři říkají, že příběh nepotřebují, že mají, že jim stačí nějakým způsobem vyjádřit myšlenky, ale já mám ten příběh ráda. Takže John Irving, Margaret Atwoodová, teď mám rozečtené povídky od Elise Munroové, mám ráda. Ale prosím vás, řekněte mi, tak ono, ten folklor tam teďko takhle půjčí a tak dále, ale tady to nemá zatím takový dopad nebo vliv, nevím. Tak ono to je taky závislé. Možno to přijde, víte, to je jako keby se presouvala ta ukrajinská armáda, druhý. Já vím, my si dáváme bacha na to, co táhne z východu, takže jako to může trvat díl o něco. Ne, ale na druhou stranu si myslím, že na Slovensku to je jaksi víc zachovaný i v těch rodinách, že jo, že nebo měl jsem takový dojem, možná se pletu, nevím. Tak tady to je na Moravě asi taky víc. Ale vy tomu musíte dát ohromný penzum taky práce, že jo, protože to jsou původní písničky často nebo upravený. Původní, všechno dohromady, ne? Ano, vycházíme z té tradičné melodiky, ani no, melodiky, tak slovenské, jo. Jako slovanské písně, protože tam jsou vplyvy fúzie z Ukrajiny, z Polska, z Moravy. A nedá se povedať, že to, co robíme my, že toto je nějaký tradičný autentický folklor, je to skôr něco, co vychádza z tradičných motivů, ale je to v našem podání, je to trošku jiné jako ty klasické prejavy folklorné, protože já si velmi vážím naozaj autentických spevákov, muzikantů, ale i štylizované folklorné soubory, které to robí. Oduševnením, s oduševnením, s plnou vervou a stále si uvedomujem, že keby sme to bohatstvo nemali a nebolo nám dopriaté ho využiť, tak by sme nehrali a nemohli to robiť. On je to vlastne určitá popularizace folklóru. Dá sa to tak povedať. No, je to ako, když sa popularizuje niektorý obor, nebo opera, taky si často... No, dokonca náš zvukár hovorí, že my sme najlepšia folklórna kapela v rokovom prevedení. No, ne, ale tak je pravda, že když som vás slyšel poprvé, tak mě to napadlo a na druhou stranu jsem si říkal, to musí být docela těžký. Protože ty lidi jsou pak na to citliví, ne? Když kor Slováci, aby to... Ano, a já to aj rešpektujem, každý má právo na názor a často se stretávám s otázkou, či toto je ta původná autentická hudba. Nie, nie je. Ale vždy tvrdím, že možno je to spôsob, ako spopularizovať ľudovú pieseň. Širokým masám chodia mladí ľudia na naše koncerty. To ma naozaj najviac teší, keď tam vidíte, ako vyskajú, skáču a tešia sa z toho a dvíhajú ruky a spievajú spolu s nami. A možno aj vďaka nám, alebo tomuto žánru, alebo tomuto štýlu hudby spoznali naozaj tú prapôvodnú pieseň. A potom chodia na tie rôzne festivaly a podobné akcie. Ja sa z toho len a len teším. No tam to ťahá. No tak ono na druhou stranu... Vy žijete z toho, že jste se s tím narodil, že jo? S tím talentem, no. Praví se, že když člověk verí tomu, co robí, tak potom mu aj ale já jsem věřil, že zahraju na house. A mockrát jsem si řekl, nenechám se deprimovat, jako. A znovu to zkusím a to je nepřátelský nástroj. Je to taký záludný nástroj. A můj syn na to hrá a nechce se mu velmi, no. Ale nemá na výběr, tak jako já. Kolik je synovi? 10 rokov. A už na to hraje, jo? No. To by mě deprimovalo. Tak. Jako kdybych ho viděl, jak hraje. No. A vy jste taky hrál, teda to jste popsal a jemu jste taky řekl, tady máš housla, budeš hrát. Jasné. Zobral jsem ho na základnou umeleckou školu a přihlásil jsem ho na usličky a snažím se v něm vypestovat taky cit k tomuto nástroju a radost. A když je to někdy těžké. No ne, to je hrozný. Je. To je strašný. No. Si představuji, kdybych byl váš syn a už jste mě tam přihlásil. Tak rád si vyberie, co bude chtít robiť. Já tvrdím, že ty děti, či chcou, či nepodvedome, kopírují správanie svojich rodičov a dostanou istú predispozíciu na něco, tak možno, že to zúročí. A keď si povie, že nie, no, tak bude moderátor. Je teda pravda, když na to někdo umí, je to krásný. Jo. Je to ale je to takový nespravedlivý, že jenom někdo na to umí. Hmm. A já jsem tady na to koukal, říkal jsem si, že je to až nechutný. Ale ne, jsou aj lepší huslisti, jako jsem já.
No dobře, to já vím, že jsou, dobře, ale to, že tohle ještě si přidupáváte a ještě se tak jako vrtíte, jako se nudíte skoro, nebo? Mám z toho radost, já se těším, hudba je součást mojho já života, nevím si představit život bez něj. No to já taky ne, já se musím pustit z beden něco. Pouštíte si doma muziku nějakou? Já mám radši ticho, keď jsem doma. Jo? Hm, tak to ne, to já jdu na plný pecky. No tak tam já si to vynahrazuju. No. Ale klidně si dám i houslový koncert. Někoho. A je mi jedno koho. Ne, ale tak asi v tom to taky je, že vy se nasytíte sám, zatímco já to musím dostat z těch repráků.